Respektive na začátek, jestli byste zhodnotil ten zápas s tím Slovutí. Tak, určitě jsme šli do zápasu s tím, že chceme navázat na to vítězství s Litvinovem. Věděli jsme, že Vítkovice mají v nohách teďka dva zápasy v krátkém sledu za sebou a chtěli jsme toho využít, bohužel se nám to nepodařilo. Začátek si myslím, že celkem dobrý, šli jsme do vedení, potom bohužel takovou smolnou střelu jsme těsně před koncem první třetiny inkasovali a potom už to bylo takové na obě strany takové vyrovnané, oba tým měli šance a ve třetí třetině bohužel už dostali jsme jeden blbý gól, potom v přesilovce, kde jsme měli určitě srovnat, tak jsme dostali další a už se to těžko dotahovalo. No, té přesilovce, co říct, to je moc zářka, nebo oba trenéři, co říct, dal sebe rozhodující moment, tak bude s ním souhlasit a proč to dopadlo tak, jak to dopadlo, to přesilovka? Tak těžko říct, no, měli jsme tam nějaké střely od beku, myslím si, že nebyly to špatné střely, bohužel pokaždé se to jejich golman vyrazil do rohu, takže jsme se nedostali ani k žádné dorážce. Já jsem to tam třeba párkrát zkoušel prohodit na Knoťara jednou, potom na Jirku, bohužel nic toho nebylo. A potom nám ujeli vlastně z protiútoku, jak už to bylo 5-4 a dostali jsme gol, takže to už bylo. Bylo to špatné, no, z naší strany. Samozřejmě chybí nám hodně hráčů, co hrajou tady ty rozhodující situace 5-3, ale na to se už nemůžeme vymlouvat. Teď je to prostě na nás a my musíme ukázat, že na to máme a prostě táhnout to teďka my. Každopádně to asi o to těší, ne? No tak říkali, snad jste se viděli v takovém složení při takové situaci poprvé, tak to těší to asi jako za každé situace, že když říkali, že snad to milovat nechcete, ale... Tak určitě, ale tak je to, jak to je a vymlouvat se na to nebudu. No. Asi jsme to měli více trénovat třeba, ale bohužel. Tak asi sám k tomu vašemu gólu, nechtělo to jako, lehce se to řekne, ale nechtělo to víc takových situací, když to úplně nešlo kombinačně, takových jako přímočařejších. Určitě jsme měli lépe brusty, měli jsme si dávat poky do jízdy a snažit se ty velké beky obcházet na to naší rychlostí a hbitostí, ale dneska nějak se to nesetkalo s úspěchem. Situace jsme přehrávali, zbytečně jsme to kolikrát překombinovávali a myslím si, že ve třetí třetině nám trošku chyběly i síly, jo, protože zase jako, musím si říct, že zase tak moc nás dneska nebylo asi. Máš nějakou otázku? Já si můžu ještě, ty vlastně minule dával gól vlastně poprvé od října někdy, tak pomohlo to třeba ten minulý gól k tomu, že jsi tak věřil na toho obránce, tak jsi to prohodil? Určitě teďka se cítím lépe, určitě je to zapříčiněné i tím, že vlastně hraju mnohem více a já jsem za to rád, já takovou roli vlastně potřebuju a prostě cítím se takhle lépe, takže jsem rád, že konečně se prosazují bodově. Ale určitě bych tady ten gól dneska vyměnil za vítězství, protože byl to hodně důležitý zápas a když se podíváme na tabulku, tak to není žádná sranda. No a to jsem chtěl ještě na vás znát za tu tabulku, jak to prožíváte v šatním předtím, jako je to napěchování dole i nahoře? Tak, myslím si, že určitě někdo se na to dívá víc, někdo míň a snažíme se to nějak nepřipouštět, snažíme se soustředit sami na sebe, ale myslím si, že ta situace je už taková alarmující a my se musíme chytit za nos a začít prostě makat ještě více. Ne začít makat, jako určitě samozřejmě nejde nikomu nic upřít, že by se na to vykašlal nějak, ale prostě musíme něco změnit, aby to přinášelo vítězství. Máš nějakou poslední otázku? Nikdo, takže děkuji. Díky.